Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás dneska u videa, které mi zabere spoustu času. A proto bych vás poprosil hned na úvod o co nejvíc lajků pro tady tohleto video. Dnes nás čeká přímý volný kop s Lionelem Messim v každé FIFA a my chceme samozřejmě z toho dát góly, takže dneska uvidíme spoustu krásných gólů, teda aspoň doufám. Je mi jasné, že se budu častokrát trápit a doufám, že to nepřijde hned v první FIFA, protože začínáme v FIFA 22, kterou mám alespoň trošku za poslední rok nahranou, tak doufám, že se trefím hned teď. Začátku nějak pěkně. Oh, to je škoda! První krásný gól, yes! Ani jsem na to nepotřeboval moc pokusu, tuším, že hned na třetí jsem to tam vyslal. Takhle se to trefuje celkem dobře z této pozice a taky to tak dopadlo. Vybral jsem si jako soupeře Real Madrid, protože s těma PSG nemá teď úplně ideální vzpomínky. A můžeme jít o FIFU níž, tedy do FIFA 21. O FIFU níž se mi zdálo docela vhodné vybrat jako soupeře Brazílii. Tyjo, tohle by nemuselo být zlé. Škoda, tyjo, na první pokus jsem to mohl tak hezky dát. Oh, tohle bude asi moc, se bojím. I když, Leo Messi, kde jsi v lesi, běž si to oslavit, protože tohle byl krásný přímý volný kop. Kuk na kluka, jak to krásně poslal, mezi zdí, tak to je chybička, ale zdí, protože se tak trošku rozestoupila. No, borci se otočili, tohle vám zeď nikdy nesmí udělat, protože jinak můžete jít pak o FIFU níž do FIFA 20. Já mám pocit, že FIFA 20 byl první díl a tím pádem pro nás poslední v tomto videu, ve kterém je tenhle ten nový způsob kopání přímých kopů a já zkusím tady přímáček po zemi, vyskočí mi ti hráči? Neva, nechybělo mnoho. Yes, vyšlo to. Už mám takové ty tři základní druhy přímých kopů za sebou, tak teď už to můžeme s Messim pálit, jak chceme. Hlavně protože v těch dalších dílech už to je takové jako nevyrovnané, protože tam budu muset se naučit znovu ty přímáky vůbec kopat, protože jak jsem byl zvyklý na nové díly, tak teď už to bude úplně jinak, tam už se míří jinak a všechno tohle bude sakra zajímavé. No, vzpomněl jsem si na Messiho celkem legendární přímáček proti Liverpoolu, tak ho zkusíme dát tady ve FIFA 19, úplně si nejsem teď jistý, jak to odpovídá, myslím si, že by to i vlastně teoreticky mohl být ten ročník, ve kterém ten přímák padl. Tady to bude strašně složité, protože jako reálně já si vůbec nepamatuju, jak přesně se to ty přímé kopy mají zahrávat. Tady bych to viděl tak na dva bary, uvidíme, co to udělá. Aha, dobře, tak dva bary jsou evidentně z této vzdálenosti až trochu moc, tak zkusíme trošku ubrat s tou energií, no. Pořád je to moc. To je moc. Aha. To bude zas moc. Já to prostě neumím odhadnout. To bude zas málo pro změnu. Fuh, ale přeletělo to zeď. Třeba už. Břevno! Tak pojď už. Tyčka, no, to není možné. Tak doufám, že třeba už teď. Yes, ty vole, tak to byl gól, konečně Lionel Messi, tak tenhle byl možná nejpěknější ze všech, ty vole, tak to byla střela. Tak na toto se rád podívám znova, podívejte se, jak to tam. Ty vole, tak to mě normálně pohladilo. Pohladilo na dušičce. Tak. Jo, tak ten byl. Hlavně jsem se konečně zbavil FIFA 19, protože u tohohle dílu jsem seděl asi 15 minut, než jsem to asi z 15 přímáků dal. Můžeme se přesunout k FIFA 18, což je asi můj nejoblíbenější ročník. Na něm jsem začínal na YouTube, taky mám ten dres tady na sobě, tak doufám, že tady velmi rychle dáme góla z toho přímáku. Uvědomil jsem si, že jsem ještě neskoušel dát góla na brankařovou stranu, tak to zkusíme teď. Překvapit tady Keylora Navase, vypálit na jeho stranu. Tyvo, skoro. To mohl jsem dát asi větší ránu, ale třeba je to tam, z této pozice se to dobře trefuje. Výborně, výborně. FIFA 18 rychle za námi, bál jsem se, že si to budu zase trápit jako v 19. Nestalo se, Mesošek to tady i přes zranění, které utrpěl kvůli těm faulům, zvládl výborně. Můžeme se na to ještě jednou podívat z ptačí perspektivy. Bum, haha, to nečekal Keylor, co? Jak to tam zaplulo. Jako je to opravdu z velké dálky. Já už si ani přesně pamatuju, jak se to tady v této FIFA kope v té 17. Jak už jde vidět i prostě graficky velký rozdíl oproti těm pěti ročníkům. No tak to zkusíme třeba takhle. Dobře, tak jsme narvali zeď. Ty krávo!
Taková pěkná točenice a zas toho nic není. Tak co teď? Krása, konečně, tyjo, ta chyta se nás udala za brade. Uf, konečně, tyjo, čistý průstřel blondiáčka Messiho, tyjo. Ale pěkně trefené. Já jsem si říkal, že se tady budu pokoušet nějakou střelu z dálky, ale s tím Messim to moc nejde, já jsem na tom ztratil strašnou spoustu času. On je prostě na takovéto krásné kroucené přímáky spíš, no. Teď už dokonce budu potřebovat i disky, protože FIFA 16, 15 a 14 mám pro Xbox jen na disku, takže šup tam s ním do konzole. Jak to vždycky říkám u těchto videí, tak je to krásná sonda vlastně do těch minulých dílů, kdy vlastně vidíme, jak strašně se to změnilo. Jo, to je hezké, jak jsou seřazení ti hráči podle velikosti, tam ten Pedro, Hazard, Willian a Costa. Ježíš, Costa, poslední dobrý útočník v Chelsea pomalu. No, a máme tady přímáček s Messim, ale vůbec nemám tady odhad, jak přesně to má kopat. Hned první mohl být gól, škoda. Já to zkusím z druhé strany, ale teď narvu zeď. Bohužel. To je zase dobře vna. Ty vole! To už není pravda. Kašlu na to tady na tenhle ten díl snad. No sláva, yes, FIFA 16 pokořena, tyhle to bylo práce. Já si fakt budu muset většinu těch přímáků kopat z této strany, protože by, jako v těch FIFA je strašně těžký to dát na z té strany, jakoby, když to obstřelujete zleva, takhle to jde dobře přes tu zeď, takhle se to prostě kope fajn, Messi prostě to takhle má přesně na nožku a teď to bylo moc hezky trefené. Jo, tohle byl fakt pěkný přímák, ale strašně těžký to trefit z té druhé strany. Nebudu se o to asi ani pokoušet v 15, která následuje teď. Vůbec nevím, jestli mám čekat to samé, co se týče přímých kopů, jako v minulém díle, tedy v 16. OK. Že bychom to zkusili zase hrknout na tu stranu golmana? Co kdybychom to zkusili? No, to by mohlo fungovat. Teď to tam zkusíme narvat na tu jeho stranu. Dobře. Tady ještě zase rohy se rozehrávaly takto, to už bylo, ale si myslím ještě, nebo už ještě v 16. si myslím, že to taky tak bylo. Že tam jsme akorát roh nezahrávali, tak jsem si toho nemohl všimnout. To je málo, to musí být pořádná rána, takhle to chytne prostě. Musíme to dát úplně nahoru. Ho, aha, ono se mi to teda přeplo ten druhý obrat až na golmana, ale odpustíte mi to, doufám, v jedné FIFA. Já si to vůbec nevšiml, že se mi přepnul ovladač druhý na golmana. Já to tak mám celou dobu, že mám samozřejmě druhý ovladač zapnutý právě na to, abych si mohl ty hráče faulovat. Nicméně i Buffon může udělat chybu, tak jo, tak to šlo skoro do prostřed, aha. Jo. Pro jednou mi to, doufám, odpustí, ty každé. No, nešlo to zase tak do prostřed. A on zareagoval, tak nevím, proč to neměl, zase tak do prostřed to nešlo. Tak tentokrát jsem to dal proti České republice, takže bude to Peťa Čech, který si bude muset, doufám, časem lovit míč ze sítě. Tentokrát to máme s Messim připravené zase na jeho oblíbenou levačku, tak co? To je moc, to je moc. FIFA 14 už je teda opravdu rozdílná, vidíme tady toho našeho tankistu, jak už je připravený na rozehrávku, aby udal tady krásně na nožku našemu protihráči. Co musím říct, tak mně přijde, že v těch starších dílech je čím dál těžší faulovat. Protože tady spousta těch věcí se děje jakoby víc automaticky, mám pocit. A tím pádem ta hra za vás jako brání, i když vy vlastně jako vůbec nechcete. A to je docela někdy problém, že jo, Tome? Tak to je asi moc. Mhm. Tak musím tady musím prostě z těchto pozic střílet asi tak zhruba na jeden bar, to tak vypadá. To je moc. Dobřevna, ale kašlu na to už, ty vole. Yes, ty vole, týden. Týden jsem to kopal, tady ty přímáky. Já se omlouvám, ale fakt tady tahle hra mi úplně vytočila. Ty vole, ta 14, to není možné. Já jsem tady kopal minimálně 50 přímých kopů. Reálně, to fakt žádná jiná hra mě tak nenatrápila. Já jsem si tady musel prostě pomoct tím druhým ovladačem, protože to prostě nešlo. Konečně, ty vole, konečně. Ani to nebyl pěkný gól ve výsledku, ale hlavně, že to je gól, protože takové nervy. Musel jsem se zbavit prostě té poslední verze, která je na Xbox One.
a už konečně můžu přepojit na Xbox 360. No, Peťo, moc nečum, pěkně zneštval. Máme tu druhý den, další hraní Fify, tentokrát začínáme na Xboxu 360, Fifou 13 samozřejmě. No a mám takovou obavu, že to asi těžko trefím, no. Aspoň Míra Bosák do toho bude kecat, no, to je tak jediné pozitivní. Tak uvidíme. Ty vole, to je škoda. Tak další možnost, co kdybych to zkusil vypálit prostě na golmana, zkusme to. Aha, to bych musel trefit bránu ovšem. Tak co teď máme sošku, bude to lepší? To je moc. Ou. Tak to zkusíme poslat takhle. Ah, sakra. Ty vole, to není možné, oni mi to tak tečují a stejně z toho nic není, ach jo. Tak já si myslím, že jeho trápí ta žlutá a brankáře teď začíná. Hohohoho, konečně, ty vole, musel jsem si trochu pomoct. Hoši, já jsem strávil u této Fify podle natáčení 28 minut, než jsem dal tenhle přímák a musel jsem si pomoct, že jsem si trošku uhnul s tou zdí, abych ho dal, protože já už jsem na to neměl nervy. Hoši, ty starší Fify, tady je problém už jenom v tom, abyste se sfaulovali toho hráče. Reálně tady totiž Fifa strašně moc udělá za vás, hrozně moc věcí, ta Fifa dělá sama. Lidi, nevím, co se děje. Ale FIFU 12, tady tenhle ten díl s Wilshirem na obale, mi prostě Xbox nechce přečíst. Nevím, kde je problém, ještě před asi půl rokem jsem natáčel úplně normálně tady tuhletu sérii a disk to načetlo, já už to tady zkouším asi po 15. tak nevím, co budeme dělat. Vypadá to, že asi budeme muset tady tenhle ten díl bohužel skipnout, protože se mi prostě, jak vidíte, tady ukáže jenom, že můžu zase otevřít mechaniku a to je mi pěkně k ničemu. FIFU 11 už to naštěstí načítá bez problémů, to vypadá. Tady mě napadlo, že by nebylo vůbec špatné, kdyby si Messi kopl penaltu proti Slovácku. Tak co teď? Yes! Krása, Leo, tyjo, pěkně, pěkně. A Filipko nedoskočil ke své pravé tyči, Messi to tam posílá nádherně. Dobře, tak to jsem rád, že jsem se s dalším dílem tak netrápil jako s tím předchozím a můžeme jít teď do FIFA 10. No tak doufejme, že ten přímý volný kop dobře zahrajeme. Yes, jo, tak první přímý volný kop by FIFA 10 končí gólem Lionel Messi. Tak to jsem teda vůbec nečekal. Wow, pěkně, hezky pěkně, podívejte se, jak to Lionel Messi zakroutil přes zeď a překonává brankaře Greena. A jsem zvědavý, jak mi to půjde teda. Ty vole, tak tady to je nějaké moc snadné, mi přijde. WTF? Dvě Fify po sobě, první přímák s Messim a dva góly, tak to si děláš srandu. Předtím se tam člověk s třináctkou a Karima si dělama tak trápí a tady to prostě dvakrát vystřihneš, ale tak tenhle byl fakt pěkný. Tenhle tam sednul jak prdel na hrnec, podívej se na to. Ještě jednou poštulka. No tak tady jsem si to připravil úplně exkluzivně, ježiš, ta kamera je tady ale úplně šílená. Peťa Čech už tady nicméně helmu má, tak uvidíme, jak to zvládneme s Leo Messim teď. Ah, tak tady jsem to teda přepálil, tak nebudeme mít streak, tři Fify a tři góly z prvního přímáku, ale kaž, jak daleko to bylo, no, musíme ubrat. Ty vole, škoda, konečně nějaký dobrý přímák a on mi to zase vyškrábne, ten Peťa. Yes, ty vole, konečně, jaký Angličák, ty vole, dobře, Leo Messi, podívejte se na to, jak to tam vysal Petrovi Čechovi teď, krásně obřevínko, tak tady Petr Čech opravdu neměl šanci, tahle ta střela zapůla do sítě nádherně. No tak tady už je mega rozdíl, když vidím tu FIFU 7, to je rozmazaný, úplně mi přijde, ale tak co toho čekat, že jo, tak je to přeci jenom, ty vole, kolikhle stará hra? 15. No podívejte se i na ten stadion, ale je tu Camp Nou na rozdíl od nové Fify. Nějaký přímák už máme, ty jo, ale jako tohle vypadá hodně zajímavě. I ten brankařek tam stojí, no tak se zvědaví, zkusíme to nějak. Ok, tak tady asi musíme více tlakovat. To je zase moc. No. Škoda. Yes! Konečně! Leo Messi, je to tam, další gól. Předposlední Fifa za náma, ale jako tady je to čím dál těžší, fakt.
fakt prostě trefit tady tu přesnou hranici, kterou potřebujete, fakt složité v některých případech, ale tentokrát se Pepe Reina natahoval marně. No a teď už tady přede mnou leží poslední FIFA, kterou mám, a to je FIFA 2006 a upřímně si nejsem jistý, jestli tady Messi bude, protože je to World Cup 2006 a nejsem si vůbec jistý, jestli na něm Messi byl, a pokud ne, tak má smůlu a končili jsme minulou FIFou. Tak, hrajeme s tím Teamgeistem takzvaným, jak se jmenoval míč pro mistrovství světa 2006. A mám takový pocit, že to vypadá trošku líp než ta předchozí FIFA, nevím proč, a možná se to jenom zdá. Máme první přímý kop, který bude kopat teda Lionel Messi. Vidím, že tady můžeme tak trošku jako mířit. To je docela zajímavé, tady můžete tak jako hezky mířit. Tak zkusíme to třeba takhle. Dobře, zajímavý pokus. A Kinfejev pochopitelně chytil. Tak už víme, že máme dávat větší ránu. No, jo! Ta haluzák, ale je tam! Je tam! Lionel Messi dává takový nejhaluznější gol ze všech. Ale budeme ho určitě počítat, protože je mu připsaný. FIFA rozhodla, že je to náš gol. Šáhl si na něj Akinfejev, ale tak jak asi si ho sám ještě srazil do sítě, tak tohle bylo vtipný. Podívejte se na té, který zůstal na té čáře, úplně se utálel a Akinfejev si ho tam dorazil. Ale myslím si, že na závěr tohoto videa úplně ideální gol, podívejte. Lup. Tak a máme to za sebou. Prošli jsme dneska neuvěřitelnou hromadu her, nebo nejenom dneska, už natáčím vlastně druhý den tuhleto video. Bylo to náročné, moje nervy utrpěly, obě dvě nahrávání mi zabrali asi hodinu a půl, takže 3 hodiny kopání přímých volných kopů. V některých FIFách zase byl problém se vůbec nechat sfaulovat, takže strašně zajímavé video, já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak samozřejmě nezapomeňte dát co nejvíce lajku, protože tyhle ty videa mi zaberou spoustu času i potom u editu a hlavně bych chtěl, aby se prostě šířili dál, protože si myslím, že jsou zajímavá. Dole v popisku najdete odkaz na další věci, které by vás mohly zajímat. Je tam můj Instagram, můj merch, který můžete koupit a podpořit mě tím. A mně už teď nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufám, že se společně uvidíme i u nějakého příštího videa, ať už to bude zase nějaká série v každé FIFA, anebo něco jiného.